Tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím. No a než se pustím do vykládání pro jednotlivá znamení siderického inekválního zvěrokruhu, tak vytáhnu jednu kartu pro nás všechny. Tak. Co je všechno tak jakoby společné pro nás? Co budeme řešit? Tak, Ciáš. A Ciáš nám říká, je vhodný čas udělat změnu. Neúnavně pracuj, efektivně, cíleně. Jsi odrazem větší skutečnosti. Zboř ustrnulé struktury a vztahy. Navazuj nové kontakty. Najdi nové místo pro sebe. Světelné pojetí sebe sama ti pomůže objasnit smysl tvého bytí. Tak, to máme společné pro měsíc duben. A řekl bych, že ten Ciáš mi dává jasnou informaci o tom, že přichází jaro. Jednak má krásné barvy, žlutou, zelenou. Já v nich cítím příslib energie a i léčení. No a samozřejmě je tady i to světelné pojetí sebe sama. Máme tady i klíčová slova vodítko, cesta světla, význam slov. A já v tom cítím takové znovu zrození. Po té dlouhé zimě, po té, co jsme vyčerpali své vnitřní zdroje, teď prostě přijde čas, kdy se ponoříme, že chodíme říct do termálního pramenu, do nějakého zřídla naší duše. Navazuj nové kontakty. Nelpi na těch starých. Tak se snažil navázat vztah s určitými lidmi a ti lidé nereagovali, anebo neměli čas, anebo se zrovna nenudili, jednoduše řečeno. A najdi si nové, přátelé. A když tady ty informace čtu a když je takhle předestírám, tak mi přijdou najednou strašně hloupé. Jako kdyby jste to všechno už věděli. Tak proč to potřebujete slyšet od karet? No. Někdy máme dojem, že ty karty jako kdyby měly říct něco závažného. Jako kdyby měly sdělit něco, co nevíme. Co nevíme, asi by nám ten kartář přece měl povědět. Něco, co nevíme. Ne to, co už je tak jako obvěz. Tak jasný. Takže nenechte se zmást tím, že ty karty neříkají nic, co by vás mělo překvapit. Oni vám můžou něco potvrdit. Ale já bych neřekl, že na druhé straně sedí někdo, kdo chce něco potvrdit. Neúnavně pracuj, efektivně, cíleně. To se nemoc dobře poslouchá, zvlášť když po té dlouhé zimě nemáme tu energii. Máme pocit, že jsme vychlem staní, jako že vlastně jsme takový kohoutek, z něhož neteče žádná voda. Jsi odrazem větší skutečnosti. To, že z tebe neteče teď voda, ještě neznamená, že to je špatně. To teď tak může být nastavený. Můžeš si říct, budu pracovat celý týden, pak sedneš k počítači, vyteče z tebe všechno, co tam bylo a ty u toho počítače začneš usínat, pak tě to vtáhne do postele, ty spíš celý den, spíš dva dny, mluvím ze své zkušenosti. No a nakonec se zdá, že jsme selhali. Tak, už začíná jaro, všichni mají energii kolem mě, jenom já jsem pořád prázdný, já jsem pořád bez energie. Jak to všichni ostatní dělají? Jak to, že tam ten se jede projet na kole, tam ten jede někam na výlet? No, v mém osobním nastavení je to tak, že
A říkám v mém osobním nastavení, ale my víme, že se jedná o nějaký odraz větší skutečnosti. To, že někdo energii má, může znamenat, že právě teď má příděl energie. Jo? A je to jako když mnichové tamhle bodgaji budou dělat meditaci pokory a budou chtít, aby je dodělal i ten stoletý stařeček spolu s nima, aby ji dotáhnul do konce, tak vlastně se o něj, tak se o tu svoji energii podělí s tím stařečkem. No a my tady prostě jedeme a 100% furt a dokazujeme si, jak jsme skvělí, jak jsme úžasní, tohle jsme zvládli, tohle jsme dokázali, ale zapomínáme na environment, na to prostředí, které sdílíme, energetické prostředí, které sdílíme s druhými lidmi. A chodí mi říct, že jsme tak trošku skoupí. Jo, skoupí v tom, co dáme ze sebe těm druhým lidem, nebo jakou část energie odevzdáme do celku. Takže nám chybí laskavost, chybí nám tolerance, chybí nám milost. To mi tam chybí, hodně milost. Jakože se ladím na nějaké osobní úspěchy, na osobní zisky, ale neladím se na to, že bych mohl dělat něco z milosti. Ne proto, že mi tadyhle kalkulačka vnitřní řekla, no tak teď můžeš, protože. Takže i když nám tady nepadl Zene Hegel, který vlastně v Andělích hvězdného Avalonu poukazuje na tu milost, tak ten Ciáš jako kdyby nás k té milosti vedl. Proto to vodítko. Jo, Ciáš přináší nějaké vodítko. Potřebujeme se něčeho chytit, podle něčeho jít, tak se zkuste držet milosti. Dobré je třeba po probuzení se na tu milost naladit. Je to někde hlouběji, než leží naše ego. To znamená, mojí konstantní prací by mělo být dohloubat se jako nějaký horník, třeba do hlouby svého srdce a najít tam tu milost, prostě ji někde vykutlat, někde tam ji mám schovanou, já to vím, někde uvnitř sebe tu milost mám a já ji tam najdu. A až ji najdu, tak teprve vstanu z té postele. No, musíte si dát pozor, aby se tam neleželi 2 hodiny, takže by to chtělo určitou vytrvalost v tom každodenním plánu. Jakože každý den se pokusím tu milost najít v sobě. A pak s ní vlastně jít, s ní, v ní být celý den. A pak bude to, že budete chtít udělat změnu o něčem jiném. Je vhodný čas udělat změnu. Co když je to tato změna? Co když to není změna, kterou jste mysleli, že máte udělat zvnějšku? Pak to neúnavně pracuj, efektivně a cíleně, bude mít taky jinou kvalitu, protože to bude něco v duchu, už vím, co mám dělat, už vím, co je mé poslání, už vím, jaký je můj směr, kudy, co. A já teď tou cestou půjdu v milosti, takže pak ta neúnavnost má jinou kvalitu, než to honem, rychle musím něčeho dosáhnout. Tak taková ta nabuzenost ve smyslu toho, jak my vnímáme tu neúnavnost. Efektivnost pak nebude, že jsem efektivní a vlastně zvyšuju svoje obrátky. Budu efektivní, ale budu v milosti. Půjdu tou cestou jemněji a svým tempem, které mi vyhovuje. A teď cítím, že si mám odpočinout. Teď cítím, že si mám sednout na té cestě, teď cítím, že mám přidat do kroku, už můžu zpomalit. Je to takové, jako, že si užívám tu cestu a přesto je to efektivní. To znamená, nedělám nějaké zbytečné věci. Jo? A přemýšlím o tom, co dělám, ale jdu v milosti. Cíleně. Cíleně znamená ne, že jdu po něčem skočit, ale já cíleně směřuji k tomu, co má nějaký větší význam. Jo, to cíleně může být, že jdu cestou světla, co znamená, jdu cestou nějaké milosti. A pak si uvědomím, co to znamená být odrazem větší skutečnosti. Pak tam totiž nebude žádné soupeření, nebude tam žádné, že mám konkurenci, nebo něco takového.
Pak si uvědomím, kolik světelných pracovníků jde spolu se mnou. Nebo kolik lidí cestou světla jde se mnou. Nebo kolik lidí v milosti jde se mnou. Kolik lidí jde v laskavosti spolu se mnou. Chodí mi říct, že laskavost, milost, to jsou slova, která se nejdřív také musím naučit používat. Potřebuji o nich hovořit, potřebuji začleňovat do své mluvy, stejně jako slovo klid. Protože už tím, že to slovo použiju, vlastně nastolím tu vibraci do toho svého života. Zbor ustrnulé struktury a vztahy se tady potom může také jevit trošičku jinak, protože když půjdu v milosti, budu i k sobě víc lásky plnější, budu k sobě víc milostivější a tím vlastně zbořím ustrnulé struktury, co znamená, já nebudu muset něco jít zbourat, nebudu muset zbourat tady to, tamto, ne, ono to jako přirozeně ze mě odpadne. Jo, ale tím, že půjdu v té milosti, tím, že budu v té laskavosti, ze mě spadne to kamení, ta tíha, to něco, co bych za normálních okolností musel odvrtat nebo odkopat krumpáčem. Ustrnulé struktury, nějaké vztahy odejdou. Když půjdu v větší milosti, tak proč by se kolem mě měl tvořit zhluk negativních lidí, jako ve smyslu bezohledných lidí třeba. Jo? Ne. Minimálně se vytvoří prázdno. Maximálně tam přijde někdo v podobné energii. A vztahy, proto i ty vztahy. Struktury, vztahy. Je docela dost možné, že milost vás vyšoupne z práce, ve které máte být, nebo jste chtěli být. Jo? Navazuj nové kontakty, když se cítíš sám na té své cestě, tak vycházej ze svého srdce i s tou energií laskavosti do toho světa. Rozdíl bude, jestli se na zastávce podíváte na člověka tímhle způsobem, anebo se jenom uvolníte a třeba se usmějete. Jo, může vzniknout pocit trapnosti, jo, může vzniknout pocit, že teď to zrovna nevyšlo, ale dobrý pokus. Ten pokus se počítá. Najdi nové místo pro sebe. Úlevu člověku v nějaké frustrující situaci může přinést to, když si uvědomí, že tam, kde je, nemusí být navždy. Jo, tak teď jsem tady. Teď jsem tady v tomhle městě, v těchto podmínkách, dívám se očima do své reality, tak a to tady chodí, tak a to tady vypadá, nejsem s tím spokojený, tohle změnit můžu, tohle změnit nemůžu, ale co, třeba tady nemám být celých 20 let dalšího mého života, ale třeba jenom 15 nebo 10 nebo 5, třeba na té své cestě se posunu kupředu nebo se posunu na jiné místo. A teď je otázka na jaké, o jakém místě já vlastně s ním. Takže ten cíl, jako kdybych chtěl, abych si i pro svoje vyzařování našel i nějaké vhodné místo. Ve svém duchu samozřejmě. Jo, třeba mi pomůže představit si, že žiju v Egyptě, nebo mě pomůže, že si představu, že budu žít v Brně, nebo mě bude těšit, že ve své představě žiju na horách. Jo, každému tam může přijít trošičku něco jiného, co sedne jako přímo vám. Světelné pojetí sebe sama ti pomůže objasnit smysl tvého bytí. A tady se už hovoří o nějakém iniciačním rituálu, jako třeba přijetí duchovního jména. Pokud byste měli zájem, můžete mrknout ke mně na stránky. Jo? A můžu vám zprostředkovat i duchovní jméno. Ale může to být i duchovní jméno, které přijde vám samotným. Bez snu, vnitřním hlasem. Světelné pojetí je vlastně přijetí toho mandátu. Aha. Po mně se teď chce, abych byl ve světle. Abych byl pod ochranou tohoto svého duchovního jména. Takže to světelné pojetí sebe sama vám odhalí něco víc, ještě v souladu s časem, ještě v souladu s tím, jak půjdete tím životem a jaké informace, jaké zkušenosti s tím světelným pojetím sebe sama získáte. No je jednoduché říct,
A ten se schovává za duchovní jméno. A ten ani neví, proč ho má. Je jednoduché schodit nebo se snažit strhnout masku nebo schodit někoho, kdo pracuje duchovně, nebo je jednoduché to udělat. Ale zajímavé by bylo nejdřív si tou zkušeností sám projít a pak si jako sám pro sebe vyhodnotit, je to teď to, co bych měl udělat, strhnout důležitost toho člověka tím, že ho zesměšním, nebo tím, že mu nedovolím, nebo nedopřeju jeho jméno, ku příkladu. Jo? A chodí mi, že i v tom duchovním světě je určitá netolerance. Netolerance jeden k druhého, zesměšňování jeden druhého, snižování důležitosti a jeden druhého. I mi tam chodí, že tam je právě poměrně dost cítit taková jakoby konkurence, která se projevuje ale třeba tím, že přikládáme důležitost, větší důležitost něčemu, než něčemu jinému. Chodí mi teď říct, a to reiki je dneska už slabý, ku příkladu. Jo, že vlastně jako se chovám konkurenčně, jakože abych vyzdvihl to, co dělám, tak musím schodit něco jiného. To si myslím, že je docela dost silný nešvar v ezoterice. A já bych vlastně měl nejdřív jít sám k sobě, uvědomit si svoji cestu, kterou jdu, cestu světla, uvědomit si svoje světelné pojetí sebe sama. A pak čistě jenom respektovat cestu druhých lidí, protože pravda a není jenom jedna, není jedna správná víra, není jenom jeden správný Bůh. Každý máme nějaké vnitřní naladění, vnitřní kompas, který nás někam vede k něčemu, co vnímáme jako svoji pravdu, pravdu svého srdce. Jo. A pravda z našeho srdce je něco, s čím třeba druzí lidé velmi rádi bojují, protože si myslí, že potřebují nás vyvést z té iluze, v jaké žijeme. Takže nezapomínejte na to, že pravda srdce nemá nic společného s realitou ve smyslu realitou druhých lidí. Pravda mého srdce je zkrátka moje vnitřní pravda, podle které jdu, a souvisí to s nějakým mým vnitřním směřováním na základě světelného pojetí sebe sama. A každý z nás má trošičku jiné světelné pojetí sebe sama. Někdo třeba víc karmické, někdo třeba víc hvězdné, někdo třeba víc zemské, někdo třeba víc čarodějnické. A každého z nás to vede k jiným skupinám lidí, k jiným zkušenostem. Ale to, co máme společné podle toho Ciáše, je vlastně ta milost. Milost, ve které můžeme jít, lehkost, ve které můžeme sdílet. Pochopení jeden pro druhého. Takže to je to, co máme společné jako téma pro nadcházející měsíc. No a teď už se pojďme podívat na to, co vyjeví karty pro jednotlivá znamení. Takže si to užijte. Já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho výkladu. Uvidíme, co kartičky budou chtít prozradit. No, asi to nebude úplně jednoduché, mám takový pocit. Jako první. Nic moc teda. Já jsem je už jako očima zahlít na spodku balíčku, jak jsem je míchal třikrát po sobě. Říkám, tyjo, se tam tak furt motají.
Takže ty okovy tady tomu výkladu dávají jistou tíhu, ale když se ptáme na co je vlastně vhodný čas udělat, na jakou změnu, tak je to vlastně na osvobození se od nějaké tíhy, závislosti, ať už na situacích, na lidech, na penězích, na látkách, na čemkoliv. Ústřední kartou je mák, tedy mák pod okovami bude člověk, který zneužívá své schopnosti, a který zneužívá své postavení k tomu, aby něčeho dosáhnul, ale přitom se bude sám ve svých očích vidět jako člověka, který to přece dělá pro dobro. Ale je vidět, že se tady začínají jako dít věci bez jeho vědomí a rozhodně se to týká, že se ho snaží někdo vyšachovat ze hry. Tady ta karta rozchodu a tato karta neomalenosti vlastně ukazuje na podvod v, řekněme, v pracovní oblasti. Takže v té vás čeká velká změna, může vás to vyšoupnout na nečekanou cestu a ve výsledku tady jste jako sami, izolovaní a ještě to je nějak celé smluvně podchycené. Tak. Ale přitom mi to chodí, že je to vlastně důsledek tohodle. Že ten mák jste vlastně vy. Jo, že vás přechytračil život v jedné záležitosti nyní. A je to vlastně způsob, jak vás vyšachuje ze hry. Nic moc, přátelé. Jako, nechtěl bych to zažít. Já jsem něco podobného ve svém životě zažil. Nebylo to jako moc příjemný, protože to bylo právě v duchu, že mi spolupracovníci škodili. Ve výsledku to bylo dobře, protože ve výsledku jsem si já polepšil. Jo. To mi trochu připomíná toho poustevníka. Že i když člověk byl pak jako sám, tak vlastně měl klid. Najednou byl pryč od toho schonu, byl najednou pryč od těch všech lidí, kteří mu znepříjemňovali život. A že vlastně jako proč? Proč být v takové situaci? Proč být obklopený lidma, který mě nemají rádi, kterým nejde o to, o co jde mně? No. Ještě mi tady chodí plagiátorství, pozor na něj. Pokud, že tady máme samozřejmě pana Rohlíčka, jak se učí od mága, ale pod těma okovama, to může být ulitba nějakému jako egu, takže já kopíruju něco po někom, nebo někdo po mně. Je to obecný výklad, takže těžko říct, to, jestli to zažíváte ze strany někoho jiného, nebo jestli to děláte vy sami někomu jinému. Ale zajímavé je, že tady máme toto spojení tří karet. Podvod, kopírování, smlouva. Jako kdybych se chtěl dostat do nějaké firmy, pozice a už jako na nějakém podvodu. Nevydávám, nebo vydávám něco za svůj nápad, nebo i mi chodí říct, že firma může vydávat za svůj nápad něco, co já jsem pro ní vyrobil. Takže ten podvod se tady jako šíří jako takové zhoubné podhoubí celou tou situací. No, není tomu smíchu, já se směju, protože přece jenom nechci tady být v té tíze. Nechci tady být v té tíze toho těch okovů. No. Okovy a smrt a cesta, tam mi chodí zbav se nějakých návyků, co tě zabíjí. Kouření, drog, léků, vztahů. Bude to nějaká cesta pro tebe. I když tady není žádný příslib. Jako, není tu žádný příslib. Ty okovy je vlastně jako zkorumpovaná duše. Jo? Ta duše už nemá žádnou páku, žádný chyták na to, jak by mohla skončit s kouřením, jak by mohla skončit s něčím, co jí škodí. Už neexistuje žádná páka, protože ta duše je tím tak zkorumpovaná. Podvod v práci, dotýká se to víc lidí, dotýká se to peněz.
Zneužití postavení mi tady znovu pod tou kartou chodí. A nedocenění. A nikdo mě nedocení. A ještě vlastně budu v pozici, že nejsem doceněný. Takže jsem v práci nucený něco kopírovat, něco dělat na černo, něco, co není úplně košer. A dělám to proto, abych uspokojil svého šéfa, a který na tom vydělává neskutečný prachy a já z toho nemám ani korunu. Jo, nedocenění. Nejsem doceněný ani za to, co dělám. Takže co všechno se musí nakupit v té práci, kterou dělám, aby já vlastně svobodně odešel? No, asi mě ještě někdo musí bodnout do zad. No, je potřeba si teď sednout a podívat se zpátky, ohlídnout se v klidu. Jestli tam je něco, co mě v té práci naplňuje. Máme tady znamení vah, které odkazuje k 4. listopadu a 22. listopadu, to znamená, teď můžu podat výpověď v dubnu a v listopadu můžu v klidu odejít. A je to, že to mám udělat písemnou formou, abych se vyhnul nějakým konfrontacím. Takže tam je ještě i nějaká forma zastrašování. Jakože, co si o sobě myslíš, že mi dáváš výpověď? Víš, jako v tomhle duchu, jo, to tady je postavený. Prázdno. A ještě se nebát prázdna. Nemusím se, ano, můžu dát výpověď s nějakou lhutou a nemusím tam mít představu, co budu dělat, ale ta práce potom může přijít. Jo, můžu si chvíli odpočnout. V kartě poustevníka vidíme pana Rohlíčka, jak odpočívá na masážním lehátku a spí, nabírá síly. Kolo štěstí. Tadyhle všichni nabízí, ti padlí anděle v těch oknech svoje talenty, svou krásu. A to mi přijde, že vlastně hovoří o pracovním prostředí. Všichni tady nabízí tomu zaměstnavateli všechno ze sebe. On toho jenom využívá. Tak jo, už se tomu ani nesmíju. Tak to je pokrok, ne? Tak. Soukolí. No, to tady je cítit hodně. Dát hlavy dohromady. A že tady těch karet pro to větší množství lidí pár máme. Princip dola odvaha myslet. Já potřebuji být odvážný v vměšování, potřebuji se začít vměšovat a začít vyjadřovat své stanovisko, protože jsem součástí soukolí a musím si udělat čisto na svém stole. Jestli mě někdo nutí dělat něco nekalýho, co není v souladu se mnou, nebo se zákonem, nebo Bůh ví s čím, no tak se tomu musím postavit, nebo se do toho začít nějakým způsobem vměšovat, i za cenu toho, že o tu práci přijdu, nebo že o ní přijde i někdo jiný, ku příkladu. Tady je vidět, že se tu dělalo dlouho nějaký duchovní alibi na to, proč vlastně nepovstat a něco neříct. Proč nezaujmout nějaký stanovisko. Že taková trochu mafie mi přijde. Jakože to je takový hustý výklad, ale mně přijde, že to je hustý proto, abyste to pochopili, že je to důležité udělat už třeba i jenom při nějakém náznaku, nebo... Nelpět mi tady chodí na tom, co dělám. Protože přijít prázdno může, ale pak také může přijít i něco nového. A jak mám já v temnotě najít světelný pojetí sebe sama, než tak, než začnu v té tmě zářit. Takže tak. No tak zařte, sviťte do té temnoty. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.